Ahoj, Ahoj berušky! Vítáme vás u dalšího videa. Koukejte, na dnešní video sebou máme posilu. Hady, hady, doprovody, já jsem malý zajíček. Všichni jste ho správně pojmenovali, je to zajíček. S jeho příchodem totiž nastávají svátky jara, Velikonoce. A jelikož zajíček bude mít spoustu práce, a potřebuje být silný a zdravý, tak mu vyrobíme něco na cestu. Co má zajíček nejraději? Mrkvičku, správně. Tak pojďte na to. Co budeme k naší práci potřebovat? Hnědý papír, kousek zeleného papíru a kousek oranžového papíru. Oranžová bude mrkvička, zelená bude nať a hnědý bude záhonek, zem. Dále papír, na kterém budeme lepit, a uhlazovací papír, kterým budeme uhlazovat. Nůžky a lepidlo. Tak čím začneme? Poprosíme, ještě jsem zapomněla děti tušku, poprosíme maminky, aby nám nakreslila tvar mrkvičky. Maminky jsou šikovní, tak to jistě zvládnou hravě. Tady mám jednu mrkvičku, pak můžu udělat třeba jednu větší. Tak. My vezmeme nůžky a mrkvičku vystříhneme podle čáry, jak jsme se to učili. Jako když auto jede po silnici. Tak, máme jednu mrkvičku, ještě vysvobodím tu druhou. Vy už jste šikovní děti, takže pro vás už vystříhnout mrkvičku nebude žádný problém. Tak, oranžový si dám na stranu a mám dvě mrkvičky. Jednu malou, jednu velkou. Tý mrkvičce chybí nať. Takže vezmeme zelený papír a ustřihneme si proužky. Ustřihnu takhle třeba tři a pak je ještě přestřihneme na různé délky. Nějaká může být dlouhá, nať nějaká může být kratší. Tak, a teď už přijde na řadu lepidlo. Zavřeme si ho, položíme si mrkvičku na papír, na papíru natřeme nať a přilepíme. Natíráme děti jenom kousíček. Jenom to, co budeme přilepovat k té mrkvičce, ne po celý dílce. Aby se nám to k tomu papíru nepřilepilo. Tak a teďka to uhladíme. A když to takhle otočíme, tak podívejte se, máme mrkvičku i s natí. Tak já v rychlosti ještě udělám tu druhou. Je jedno, kolik proužků tam dáte, můžete si i přitom počítat. Tak. Tady jsem dala 1, 2, 3, 4. A tady jsem dala 1, 2, 3. Nevadí. A teď, aby jsme tomu zajíčkovi tu mrkvičku zasázeli, aby si ji mohl sám vytáhnout ze záhonku, tak tomu budeme potřebovat hnědý papír, který přiložíme podélně na půl. Nemusí to být až přímo z růžku do růžku, můžeme si udělat takovou kapsičku. Zase prstíkem hezky zalíhneme a podívejte se to kouzlo. Vezmu mrkvičku,
a zasadím ji do země. Bude nám koukat jenom ta nať a kousíček hořišku. A já jsem byla pilná, jsem si vyrobila mrkviček víc, tak já už mám plný záhonek mrkve. Tak, zajíček už svoji mrkvičku má a my jsme dostali na ní chuť taky. Jakou dobrotu si z ní můžeme udělat? Třeba salát. A co na salát budeme potřebovat? Misku, mrkev, struhadlo a kompot ananasu. Tak jdem na to. Nejdřív mrkev umyjeme a pustíme se do toho. Nastrouháme najemno. Tak, mrkvičku bychom měli nastrouhanou. Doufám, že jste to zvládli stejně jako my. No a co dál? Přidáme tam kompot. Prosíte mamku, aby vám plechovku otevřela. A hezky to tam nalejte. Tak, a co teď? Teď to všechno zamícháme. A zdravá sváča je na světě. Doufáme, že vám bude chutnat stejně jako nám. Mějte se hezky a dobrou chuť.